A vy jste konkláve? My jsme konkláve. Kam jdete? Do Cerenu? A co tam? Domluvit se se Stokou. Na čom? Na naší dohodě. Na jaké dohodě? Na dohodě o předávání informací o kněžně? Kněžce. Dobrý, já z ní mám furt kněžnu, takže o kněžce, která nás zabila. No, jakože prostě rozsekala. Posekala nás. Prostě jsem pokazila rituál, nejspíš. Asi hodně, no. A tak nás zabila. Tak jsme mrtví. Nebo teď jsme živí. Jak živí? No, jakože živí. No nevypadáš moc živá, hele. Děkuju strašně. A vy jste teda, když vás zabila, tak jakže jste živé? Protože nás oživil nekromant. Vás oživil nekromant, No, Čo to znamená oživil ma prostě nekromant? Ryzen. No hej, ale ako môže nekromant oživiť? On je nekromant. Protože nás oživil nekromant. Nás oživil nekromant. Oživil nekromant. Tak nemrtvej, já nevím, co je. Je nemrtvej? Ryzen je nemrtvej. No a ako vás mohol oživiť? Čo to znamená, že vás oživil nemrtvý nekromant? Nevím, zacelil nám rány. Asi nás vzkřísil. No rituálem ne. Jsme v podstatě mrtví, ale přitom živí. To sa dá jak? No vidí se, koukni na ní a na mě a na ní. No vidím, hele, že z vás úplně celkom jako Jo, jsme sála magický. magická energia. No, jsme magický bytosti, no. No že jo? No my jsme? V nás normálně koluje krev? Koluje v nás krev. Normálně tepe mi srdce. Ale jsme prostě magické osoby, které ožily, no. No, Ale to zní divně. prostě jeho posloucháme. Posloucháme Ryzena. Na slovo? No, on nám zase jakož nějak moc nerozkazuje. On nás má rád. Prej, asi. Jak sa to prejavuje, že vás má rád? Neubližuje nám? No, a keby vám ubližoval, tak to vypadá jak? Zabije nás? Neoživí nás? No, A vy teda stále fungujete jako konkláve? stále fungujeme Stále. jako konkláve. Obnovili jsme si svoji... Od jeho vzniku fungujeme jako konkláve a konkláve nikdy nevymře. No nevím, Abych myslím, nedopadla jako Mário. myslím, Takže to nespojuj. myslím, že hele vymrelo konkláve. Nevymřelo. No, Ještě furt. teď přežili přece. Leo je živej. Jo, My jediný. máme Lea rádi. A čo s ňou chcete spraviť s tou, čo vás zabila? Jak vás mohla zabiť jedna ženská v konkláve? Protože v ní je démon. Jaký? To ještě nevíme, Démon. protože nás zabila. Démon nějaký. A skúšali ste to nejak zistiť? No právě Jaký- to chcem zjistit. No právě proto máme smlouvu, nebo smlouvu. No prostě jsme domluvený se Stokou. A Stoka vám zistí čo? No Stoko nám zjistí, kde jsou artefakty, které my potřebujeme. A to sú jaké artefakty? který nám byly Kniha a ukradeny. klíč. Převážně. A A kronika. koruna a kronika. Jaká kronika? Kronika? A tam je napísané, kdo je ten démon, hej? V tej Jo. kronike. To tam asi nebudeš. Já nevím. Tak na čo vám je kronika? Protože jsme ho měli v konkláve a my ho chceme. My jsme strašně chamtiví a my ho chceme. Takže konkláve je strašne chamtivé. Ne! No tak jak teda? Prečo ju chcete, keď nie? Pretože ste chamtiví. No, protože nám k něčemu je, že tam jsou, K čomu? Ty legendy. Jaké? tam legendy, které No to nám já jsem to pomůžou říct, nečetla. kde ty artefakty jsou. Jaké? No ty, který hledáme. A keď to je v kronike, už niekoľkokrát to zmenilo adresu, jak to podľa tej kroniky nájdeš, hele. No Tak tak, na- hledáme. No tak nám šlo na naše artefakty. Jo, šlo hledám. Tak na čo potrebujete kroniku, keď viete, že to má Damita? No protože nemáme všechny, ne? A některý třeba ještě nikdo nemá. A jaké artefakty nikto nemá? No to my nevíme. Jak to, že to neviete? No Tak protože vy, je to v té kronice. Kde je to určitě. srdce? takže vy hľadáte niečo, čo ani neviete, čo to je. Jo. A na čo vám to je? Aby jsme to měli. No protože potom prostě všichni ničí konkláve, tak my všechny zničíme. Všichni či konkláve, kdo ešte okrem toho démona? Já už jsem po druhý mrtvá. Takže si mŕtvá. Nejsem. A keď budete mať všetky tie artefakty a tú kroniku, tak spravíte čo?
Musíme to dát všechno dohromady. A prečo? Jak prečo? No, tak protože nevím, teďka třeba sloužíme Rajznovi, třeba mu to k něčemu bude. On vám nepovedal, že ji chce? No tak nějaký určitě chce. Ta nechce zpátky taky. A ten chce zpátky svoji knihu. A na čo? No To používá i Ryzen, že jo? No jasně. A na čo? Kosmí bráně. No tak Je to třeba, osmá třeba mě tím pomohli, abych vstala z mrtvých. Aby mě mohli znovu zabít. To zní dobře. Proč se Hore. nezabít Asi, řeknu to asi takhle. Když ti někdo něco ukradne, nebudeš to chtít zpátky. A na čo vám to bolo predtým? No to bylo Tana, že jo? Já pomáhám svému manželovi. Ale Vy k čomu? Co? V čomu pomáháš? No v tom, že to chce. A na čo to chce? Tak se zeptej mýho manžela. A ty nevieš, prečo chce tvoj manžel, čo chce? Asi ne. On ti to nehovorí? Já jsem se s mým manželem předtím neviděla, jak dlouho, byla jsem mrtvá. Teď jsem A to se s ním božila rozvíste. To jsem. Pardon. a mám úplně jiný zájmy s mým manželem, než abych jsem s ním diskutovala artefakty. A aké máš zájmy so svojím manželom? Cože? On mě svádí sestry. Tam ťa svádza, Oli. A jí hlavně. No teraz sa pýtam, Hlavně Sabry. Tu si chce vzít jako. Jo, a ještě si jí chtěl vzít. To je pěkně hnusný. takže on takto ako valí do mnohoženstva, hej? Jo? Přesně tak. A čo si o tom myslí Holly? To nemůžu říct, tady řekni. Já odejdu. Ne, to neplatí. No povedz. Co? Povedz, čo si myslíš. Neměl by to dělat, když je ženatý, ale ona je v podstatě mrtvá. No on je taky vlastně mrtvý. No. Takže ono je to vlastně jedno. Jo, tak já taky začnu podvádět. No, vidíš. A on ako fakt podvádza, jo? Ne, jakože on se o to snaží a ona se nebrání. A tak ja som počul, že Holly sa normálne ako dáva dokopy s kadejakými anonymnými zombíkmi. Za to já nemůžu, já si to nepamatuju. Jak to, že si to nepamätáš? Já nevím, jak je to možný. Když je těhotná. No. Si, Jo. ale fakt si, Jo? si tehotná. Herně. No. Je. To se neměla dělat. Jako co, to dítě. Ne, tak ešte včera si tvrdila, že si pana. To zbyl ty. Ne, To jsem byla já. tvrdila já. Co to zbyl ty? Ja som to nebola. No, já vím, tak já jsem si to rozmyslela. Já jsem to s ním hovořila nejdřív jinak. On mi to vysvětlil pak. Takže ty si normálne tehotná, akože. Normálně. Jak dlho to vieš, ale? Skoro den. Mhm. Protože já ten včerejšek si jakože nepamatuju. Jak vypadá otec? Rozkládající se hnilovná mrtva. Co? No jo, on to byl Jo. troll. No, tak jo. Mhm. Tak nic. To je veľké mimčo, ale to sa bude ťažko rodiť. Já si na to dám nějaký kousek. Ale bude to malý nemrtváček, takže môžeš najprv ručičku, potom nožičku. To je pravda. To je už dobrý. nebude, to už nebude melon, to už bude dýně. To nebude bolet, když to budu dávat. A ty nechceš byť tehotná? Ne. Mám chtít být těhotná ze svým. No to ja netvrdím, že máš chcieť, ale prečo nechceš? Že jsme oba mrtví. No co? Chudák dítě. Si Zabije ani taky. neužije života. Čo až nájdete všetky tie artefakty a tú kroniku, potom budete podnikať čo? Potom najdeme Tana nebo Rajzna No, a dáme jim. Tak No no a- ještě přečteme jednou tu kroniku. a potom? Potom se uvidí. A inak ako čo? Já nevím, jestli jakože tady tak jako nějak volně pohybujeme. Protože třeba tak jako, tak třeba nevím. Tak třeba Že jsme udržujeme, že udržujeme nějaký vztah se Stokou, tak za to si můžeme teďka sami. S tím, že Ryzen s Tanem ze Stokou asi moc nedrží. Jo. A čo až praskne to, že ste vyvraždili celú jednu vesnicu? Je to prasklo? Hajzlu, no. No, protože jsou tady lidi, kteří přežili. Jeden. Jdeme ho zabít. Tak dobře. Ale možná bude problém, že to je král elf. Vadí nám to.
Hej! Co jsi mi s tím proved, kluci? Protože my tam máme takovou věc. Tak, bariéra. Vítku je západ slunce. Zrovna. Hej. Jak jsme zažili ve 94. Brusku.